Právě jsem se vrátil akorát z nákupu, kde jsem stál ve frontě a co si myslíte, že se tam stalo? Rozebírali Tarryho. Zdraví vás Jarda Oberlík, vítejte u dnešního videa s názvem Prostě Tarry. K tomu už není co říct. Není. Takže stojím v té frontě, blížíme se prostě k pokladně, no a teďka slyším, jak oni dva se mezi sebou baví. A říká, když jsem jel, protože jsou samozřejmě prázdniny, k mámě alias babičce, tak to valíme prostě 140 po dálnici a ten kluk mi najednou řekne, seš salát. A on, proč jsem salát, jako, nebo co? Říkám, jedu úplně normálně a on mu na to odpověděl, no tak máš pomalý auto. A proč bych měl mít pomalý auto? Protože tady jezdí 240, aspoň bych tam byl hnedka. Co má udělat vlastně ten otec? Dupnout na plyn a je dál? Samozřejmě, že ne. Jel úplně normálně, ale v něm to prostě kypělo a takhle to i tam říkal. A on říká, tyjo, tak kdy jaký takovýhle magor něco tady řekne a já potom před tím klukem budu vypadat, tak já nevím co. Fakt, to se ti povedlo. To je věc číslo jedna. Věc číslo dvě, pak tam řešili tu tvoji figurku. Já se k tomu nebudu prostě vyjadřovat, ale takový kýč, co prohlásili oni, a já bohužel s nima taky souhlasím, za takovýhle peníze jako pro mě. Nevím, no, jako. To i kdybych si udělal, anebo řekl tamhle známýmu, tak na 3D tiskárně mi udělá, co chci a bude to vypadat teda líp, no. A za daleko mým peněz. Nevím, jestli si to uvědomíš, ale opravdu to auto v tvých rukách je zbraň. Myslím to smrtelně vážně. Jak ten jeden otec řekl, že by se směl nechat jít a vyšetřit, bohužel já na to neřeknu ani půl slova, jedině to, že má pravdu. Protože teď narazím na tu tvoji omluvu. Ty tvrdí, že jsi hyperaktivní a podobně a že se chováš jak malý dítě, tak malí děcka nemají řídit auta. To jsou slova jeho. Já jsem se fakt pučil, ale prostě když se nad tím zamyslí každý normální zdravý člověk, tak je to pravda. Pak ten druhý říká, no tak hele, jako já jsem byl rád, protože kluk začal dělat parkour, byl od něho klid, no a teďka mu to zakazuje. Zakazuje na tebe koukat. Já se těm rodičům ale nedivím. Když ty je nabádáš k tomu, aby vlastně překračovali zákon. Vem si to, kolik je tady, já nevím, řidičů. Miliony. A všichni to dodržujeme. Já neříkám, že jsem nepřekročil rychlost. To asi v životě každý, ale prostě s rozumem a ne takhle a hlavně ještě to dávat na net. Jako, sorry, ale... No, jak to říkal ten člověk, měl by se nechat vyšetřit. A závěrem, ta poslední pecka, která byla, tak to bylo ohledně toho kluka. Jako, vem si to, borec si tamhle koupí prostě za prachy rodičů nějaký lupen, aby se prostě tam vůbec mohl k tobě dostat. On ti položí otázku ohledně oblečení a ty místo toho, abys mu řekl, dobře, stačí, když budeš makat poctivou prací nebo takhle, abys ho vedl, tak ty mu vlastně řekneš to, co jsi řekl. Já to ani nebudu říkat, protože z mých slov nebo z mých úst tohleto ani nemůže vyjít. Jak se říká, s jídlem roste chuť, ale ty už nemáš jenom chuť. Protože ty chceš mít všechno a vlastně za minimum. Vem si to, kolik spolupracovníků bývalých se vlastně poslední dobou od tebe otáčí. Zamysli se nad sebou. Ne to, že tamhle uděláš omluvu a řekneš třeba čísla a blablabla. Já říkám, já se k tomu nebudu prostě vyjadřovat. Ale je to pravda. Jsi dospělý člověk, tak se podle toho začni chovat a měj zodpovědnost, když máš takovejhle kanál. Čau.